Speciální trojkolo se světlonoší, mezi kterými je i zpěvačka Aneta Langerová, vyrazilo z Ostravy do Prahy. Symbolická jízda se koná v rámci projektu Světluška, který pomáhá lidem se zrakovým postižením. Jízdu zakončí 9. listopadu benefiční večer, který přenáší Česká televize a Český rozhlas. Klikatá cesta dlouhá 466 kilometrů bude trvat 7 dní. Světlonoši svou pouť republikou podniknou na unikátním trojkole a cestou budou sbírat do pomyslné Lucerny světlo pro nevidomé. Během jízdy za Světluškou se chceme potkat s dárci, kteří Světlušku celoročně podporují. Světluška pomáhá lidem s těžkým zrakovým postižením v celé České republice a taktéž lidé, kteří přispívají do té pomyslné Lucerničky, jsou z celé České republiky. Světluška se dala na sport, to mě těší, protože sportem ku zdraví se říká. To je úplně geniální nápad, že se tak jako propojí všechny ty města. Jednotliví světlonoši se budou štafetově střídat. Za řídítka usednou známé osobnosti i nevidomí sportovci. Jako první si na lehkou jízdu na trojkole vyzkoušeli Petr Reichert, Aneta Langerová a zrakově postižená sjezdařka Anička Kulíšková. Že mám zkušenost vlastně s účastí na paralympiádě, tak mě to trojkolo trošku připomíná paralympijskou pochodeň, protože jak putuje vlastně přes celou republiku. Já naštěstí jedu teda vzadu, ono to je takový, jako, že se tam hrozně kymácí, ale prej se z toho dá hodně rychle vystoupit, tak nikdo nic nepozná, takže mě až to přestane bavit, tak uteču. Proti normálnímu kolu a hlavně i proti tandemu teda, vlastně ti zadní jsou odkázáni na to, co s nima provede ten přední. Dnešním cílem světlonošů je Opava. Zítra vyrazí další trojice do Olomouce a kolo pak bude pokračovat na jižní Moravu. Lidé nás mohou přijít podpořit na náměstí, koupit sbírkové předměty, poslat dárcovskou SMSku a nebo nám pomoci distribuovat letáčky. 9. listopadu dorazí trojkolo do Prahy přímo do živého přenosu benefičního večera Světla pro Světlušku, který odvysílá první program České televize a Český rozhlas. Alexandra Přečková, Česká televize Ostrava.